Tak je to škoda, no. Jirny nic tady moc extra nepředvedli, my jsme bojovali, první poločas jsme běhali, měli jsme furt míč na noze, měli jsme tam breaky, z toho jsme vlastně dali gola, no a dostali jsme, vlastně oni dali prvního gola, byla to škoda, no, ale druhý poločas jsme nastoupili znova s nasazením, bojovali jsme a první poločas jsme tam měli jasnou penaltu, rozhodčí nezapískal a druhý poločas pro ně zase jo, no, ale tak, takový už je fotbal, no, a snažili jsme si s tím něco udělat a bohužel se nám už to nepodařilo. Ty jsi dneska hrál ve dvojici s Hrébou, jak se tě s tím hrálo? Tak s Hrébou už hrál nějaký ten zápas v útoku a jo, vyhovuje mi ten takovýhle typ útočníka, on tam vlastně vybojuje míč a ke mně se to vždycky dostane nějak, ale Hréba je dobrý útočník. Jako. Tak asi nakonec po tom prvním poločasu, kdy jsme si věřili, že bychom tady mohli udělat výsledek nebo zabodovat tady, tak určitě zklamání, ale nevím, co bychom pro to mohli ještě víc udělat, aby jsme dneska zvítězili, určitě, takže zklamání. Ty jsi měl na konci zápasu velkou šanci, jak ti bylo potom vlastně, když k tobě ten balon letěl, co jsi říkal? No, já jsem ho chtěl určitě trefit, protože jsem měl takový pocit, že mám na zádech obránce, ale nakonec, když už jsem vystřelil, tak jsem zjistil, že jsem nikoho neměl za sebou, takže určitě bych to vyhodnotil jinak, že bych se zastavil. Ani jsem si v té rychlosti neuvědomil, že mi to tak skočilo, ale kluci na lavici říkali, že to jakoby bylo vidět z dálky, že to skočilo, takže nevím, taky zase říkám, nevím, co bych mohl udělat jakoby líp, abych to zakončil, byla to škoda. No. Ty jsi hrál ke konci zápasu vlastně na hrotu. Byl jsi tam proto, aby si sklepával balony nabíhajícím útočníkům? Takovýhle byl záměr trenéra? Asi určitě jo, taky on většinou tuhle tu funkci má. Šimon Honečlager, když je na hřišti, takže na poslední minuty chodí dopředu jako vysoký hráč na sklepávání balónů. Ale určitě to bylo taky, abych navázal na sebe víc hráčů a aby jsme jako podpořili určitě ten útok. No. Tak Lukáši, tvoje hodnocení zápasu? No, tak hráli jsme s prvním týmem tabulky. Takže na to si myslím, že jsme docela překvapili, jsme hráli vyrovnaný zápas. Bohužel rozhodli penaltové situace, které byly posouzený, tak jak byly posouzený. Je to už takový evergreen tyhle soutěže, nevím, co k tomu říct. No. Bohužel nikdo s tím nic nedělá, takže je to tak. No. Ty jsi prvním poločase vyrovnával na 1-1, vlastně hraješ levého obránce. Máš takovýhle úkol, nebo dává ti trenér Duda takovouhle úlohu, že máš nabíhat do volných prostorů, když tam je místo? No, tak trenér Duda nás jako do nás sype furt, aby jsme útočili, takže se o to pokouším, ale z té pozice levýho obránce se tam moc nedostanu, takhle vlastně při těch breakách jako jedině na tentokrát to vyšlo, tak byl z toho gol, no, můj první nakupení bohužel body nepřinesl, takže je teda dost taková omezená. No.